Dobrý den, vážení. Dobrý den, pane Josefe. A teď se půjský. Pátým pádem voláme. Kobře. Tím si hlavu nelámte. Já jsem si lámal tolik let, abych přišel na ten hlavolam. Nepřišel. Tak tedy znovu. Prosím. Dobrý den, vážení. Hostem našeho dnešního alba je pan Josef. Kobr. No a jsme z toho venku. No výborně, výborně, je to dobře, milý kobře. Poslyšte, diváci vás pokládají za rodověrného Ostraváka, ale já vím, že je to úplně jinak. Ano, samozřejmě, já nejsem Ostravák, i když tam pracuji vlastně skoro 2/3 svého života, ale já jsem rodilý Kladeňák. Narodil jsem se na Kladně už, to bylo loni 70 let. No, ale takovou fotografii z mého dětského, nebo mládí, takovou byste nenašla u mě. Žádný chlapeček baculatý na kožešině, jak pase koníčky, ne. Můj strýček byl totiž vášnivý amatér a ten by takový kýč nepřipustil. Ten měl jiné kýče. Ten mě posadil na židličku jako dvouletého, půjčil cvikr od babičky, dal mě do rukou noviny a já jako četl. No, to byla krásná fotografie. Ještě ji mám schovanou, jak říká vodník Čochtan, jenomže nevím, kde ji mám schovanou, asi už sotva kdy najdu, ale pamatuji si ji dobře. No, to jsem byl takový hezký chlapeček a sportovec. Už od mládí, jak jsem odložil ten cvikr a ty noviny, tak jsem se hrnul do fotbalu. Kopal jsem do všeho, co bylo po ruce a po noze. No a potom přišel další můj sport, zamilovaný, ten jsem hrál nejlépe, to byl tenis, basketbal, dokud jsem ještě stačil, fyzicky a výškou. A jak začaly ty hypofýzy, 2,10 m nebo tak, tak to jsem toho musel nechat. No a hokej. Hokej to bylo už na střední škole. Ten jsem hrál rád, protože tenkrát byl takový středoškolský turnaj v hokeji. Odjeli jsme, ovšem nebyli jsme kompletní. Dva naši spolužáci, shodou okolností nejlepší hokejisté, měli písemnou zkoušku, no tak nepustili je kantoři. No a když už jsme vyhráli první kolo a těšili jsme se, že bychom mohli postoupit do třetího přes to druhé kolo, jen kdybychom měli ty naše hráče, tak jsem si dodal kuráž a zavolal jsem našeho ředitele Kaufmana. To byl Morous. My jsme vždycky říkali, že je nepřítel sportu a on taky tak vypadal, byl pedant a zavolal. Co mě udělá, že? Tak jsem vysvětlil situaci, jak na tom jsme, že už jsme vyhráli a že bychom chtěli ještě vyhrát. On se změnil úplně v anděle, já to slyšel, ten hlas. No samozřejmě, no to já zařídím. No a budu vám držet palce, sportu zdar, a ať je kladenská reálka. A to skutečně, on vám přichodil od třídy ke třídě, všechny ty hokejisty vyzval, aby nechali kompozice a že je omlouvá, poslal je do Prahy, půjčil dokonce peníze na autobus a my jsme slavně to druhé kolo samozřejmě také prohráli. No ale nedalo se nic dělat, bylo to krásné. Bylo to krásné. Já skoro k malování, vidíte, a to je můj další koníček. Další koníček je malování a kreslení. Já byl docela dobrý kreslíř a malíř. V dětství můj náčrtník z třetí nebo čtvrté třídy obecné šel do Japonska na výstavu. Už jsem ho nedostal zpátky. Vůbec jsem rozdal kantorům všechny své výkresy na střední škole a tak. A jednoho jsem si zamiloval, a to byl zrovna profesor kreslení, profesor Kulhánek, ten mě naučil milovat toto umění, naučil mě milovat Cyrila Boudu, taky Kladeňáka, a Jiřího Trnku a z malířů Blažíčka. No vidíte, pak jsem po absolvování střední školy šel na vysokou školu a ejhle, koho jsem tam nepotkal, osobně svého miláčka, profesora Blažíčka, kterého jsem dostal jako svého kantora. Já jsem čekal, že udělám nějakou kariéru v tomto směru,
že mě profesor Blažíček, jak jsem říkal, kterého jsem miloval, jeho předjaří, jeho zimy, jeho podzimy, no to jsou krásné obrazy. Tak jsem chtěl být zrovna takovým malířem, jenomže okupanti zavřeli vysoké školy. A tam tedy začala vaše zřejmě divadelní anabáze? Ano, tam to začalo. Víte, objevila se naše teta, Andula Prchalová. Ona to nebyla prakticky teta. Byla to kamarádka mojí maminky a dobrá kamarádka, věrná kamarádka. Chodívala velmi často k nám, tak jsme jí říkali setrvačností naše teta. Byla to manželka Bolka Prchala, režiséra a herce. A dobrého herce. A ti dva mě obrátili na víru pravou, jak říká mám zelný tuš, a zasvětili mě do divadla. Vzali mě do souboru Zdenky Sulanové. A já jsem jezdil se Zdenkou Sulanovou. Tu první komedii režíroval Rudolf Hrušinský starší a já jsem alternoval s Rudou Hrušinským mladším. Jeho otec to byl opravdu pevný charakter a lidská i umělecká osobnost. A já měl to štěstí, že jsem začal zrovna u něj chytat ty krásné impulzy umění hereckého. Víte, a divadlo málo platné. Divadlo je divadlo. Já, jak říkal Eduard Kohout, život bez divadla pro herce je jako sluneční hodiny bez slunce. Děkuji orchestru i solistům. Panu Josefu Kobrovi. Děkuji vám. Panu Hlaváčkovi. Děkuji vám. Krásně, procítěně. Dobrý večer, já vás pěkně vítám. Dobrý večer. Za velký výkon, malé občerstvení. Oh, děkuji, to je od televize velmi hezké, milé. Vyprahlo mi. A to je můj oblíbený ročník. Uchovejte v chladnu. Aby som pravdu povedal, z vašich nežných ruk by som prijal aj flašu vína. No. Mne sa veľmi páčilo, ako ste tu pred chvíľou spievali našu slovenskú ľudovú pesničku. Sa dobre hrá. Oldřišku, to přece, ta písnička je od Marata. Francúzska? Ja to stále hrám ako náš odzemok. Prosím vás pekne, nemá tu niekto kliniec? Buďte taký dobrý, záveste tie gajdy na kliniec, to som už dávno mal. Ludo, ale vlastne. Prosím. Vyhrajete na housle, pretože vaše postavení i držení tedy jaksi... No, postavenie to, neviem, ale držanie to... Na to mám taký fígel. Keď už raz husle uchopíte, tak ich musíte držať. Ano. Držať, držať a hlavne vydržať. Za nič na svete nesmiete pustiť. Áno. Ja som toho už udržal. Stradivári by mala radosť. A pane Kobr, jak vyhrajete dlouho na čelo? No, abych pravdu řekl, tak minutku nebo dvě, abych se neunavil. Já totiž původně jsem se učil hrát na housle. Co já už znal, například to, že Paganini nikdy nehrál tímto prstem. Ten je můj. Za vodou v rákosí je ukrytý prám. Je ukrytý prám. Tam za vodou v rákosí Tinna je voda. Jak tu zemi záleží, zda zatoužíš mít, ten prám, co mi náleží, a na něm se skrýš,
a na něm se skrý. To slunce tam v dáli jen pro tebe září a pálí do tváří, do tváří. Jež zahoří, jež zahoří, tím víc. Tam za vodou vrátosí je letnínu kraj. Tam za vodou vrátosí. Yeah. Divadlo Uránie, to bylo vaše první pražské angažmá. Ano, ano, to bylo moje první vykročení na stálou scénu. Krásné divadlo, dřevěné, nádherné a já jsem se tam sešel s řadou významných osobností tehdejšího divadla. Angažovala mě ředitelka Anie Steinmarová, byl tam režisér Kamil Novák, Julius Baďha, Nelly Gajerová, Ljuba Hermanová, Lída Chválová. No, bylo to napínavé. Dokonce hvězda operetního nebe, slavná Mařenka Cíglerová, tam hrála paní Mariánku, matku Pluku, a já jsem v tom představení hrál Kiliána. Mé pěvecké schopnosti chtěl vyzkoušet kapelník Pečke. Vzal si mě ke klavíru, zkusil intonaci, jak intonuji, potom to zabrousil na nějakou českou národní písničku, no, pak se na mě podíval a zeptal se, umíte ještě něco? A já jsem říkal, dohromady nic, to bylo asi všecko. No tak zakýval hlavou, ne takhle, ale takhle, a říká, no tak dobře, hlavně, že máte chuť. Ale Uránie přece byla činoherní scéna. Později, ale když jsem tam byl já, tak to bylo syntetické divadlo. Tam se hrála opereta, tam se hrála činohra, představení pro děti, pohádky, no. A já myslím, že takový styl práce pro každého začínajícího herce je nejlepší školou. To by měl podnikat každý na vlastní nohy. A jak jste se dostal do Ostravy? No, zajímavě, to přišla nabídka velekrásná. Najednou hráli jsme představení a představil se mě takový rozsochatý, hranatý, takové oči pichlavé, pán s ješkem a říká, já jsem šéf opery Jaroslav Fogl z Ostravy, přišel jsem vám vyřídit nabídku, zdali byste nechtěl v Ostravě nastoupit místo mladokomika v operetě. Já říkám, pane šéfe, já bych si to rád ještě promyslil, nebo s rodiči bych promluvil, jsou náhodou v divadle, tak když byste byl tak laskav po představení, říká, nemám čas, já jsem operní a tyhle ty věci rád nemám, já vám to říkám upřímně, ale operťáci vám to vzkazují, a odešel. No vidíte, ani jsem se moc neradil, za nějaký čas jsem stál na hlavním nádraží v Praze, dva těžké kufry, tatínek mlčel jako zařezaný, maminka poplakávala a já jsem vyjel na vandr, na zkušenou, do světa, do Ostravy. Ne do neznámé Ostravy, byla to přece malá Paříž, jak se Ostravě říkalo. Maminka tam měla spoustu příbuzných, měl jsem tam tedy strýčky, tetičky, bratrance, sestřenice, synovce. No, bylo to krásné, jak mě přijali a byl tam hlavně ten, který uměl dělat divadlo. Byl to vynikající člověk i umělec Jan Škoda jako ředitel. No a soubor, ten mě přijal jako vlastního, Kladeňák, Jiří Miron, Marie Rýdlová, Rudolf Harna a operetáci Adam Minský, Karel Třebický, Lída Tajmrová. Takže to bylo, byl jsem za chviličku jako doma.
Ostravě jsem zůstal věrný až do prvních náletů. Potom mě to přece jenom táhlo domů za maminkou a za tatínkem. No a po válce nastalo takové krátké intermezzo v Brně. Po drobných neschodách a nepříjemnostech jsme brněnské angažma opouštěli já se Zdenkou Poláčkovou, Pepi Ksemecky, dirigent Jiří Hudec a Franta Paul a Franta Hurich. Víte, a vždycky něco zlého je pro něco dobrého. Já jsem v Brně poznal vynikajícího člověka, Frantu Paula. A já si těch jeho vlastností cením ještě dnes. Franta Paul to byla osobnost, herecká osobnost, i lidská osobnost, ten nás učil milovat divadlo ne jako, jako řemeslo, ale jako, jako poslání. Mně připadal někdy, že má vlastnosti jako rozený básník. Potřeboval inspiraci. Inspiraci ke svému dílu. Kolikrát se stalo, že pracujeme a najednou se to všechno uvolnilo, posadili jsme se na jeviště, začali jsme si vyprávět z ničeho nic a hezké, veselé historky. On tajně poslal pro nějakou svačinu, pro nějaké to napití. My jsme snědli, popili, pobavili. On zprásknul ruce, říká, děkuji vám, pánové a dámy, za zkoušku a zítra naschledanou. Druhý den se to opakovalo, třetí den se to opakovalo, no a čtvrtý den najednou k nepoznání. Sundal sako, říká, tak a už to mám a jede se na to panstvo. A začal pracovat, hlava ne hlava. A držel nás na zkoušce do 5 hodin. Nikdo se neopovážil mu říct, Františku, je už pozdě. Ne, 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 byli jsme otroky jeho práce a jeho vášně pro to divadlo. No a také to potom vypadalo. Víte, já na Frantu Paula nedám dopustit. Já jsem pod jeho vedením za ten rok získal tolik, jako za 3 ročníky na nějaké herecké škole. Dokonce mě angažoval tak, že mě obsadil do operety Polská krev a dal mě roli Popiela. No to byla role, já chodil jako páv, ale takhle jsem se třás. Protože Popiel to je pěvecky náročná partie. A bál jsem se hned toho A na začátku, jak se sejdu s hrabětem Bolem Baraňským a zpívám, a kdyby jsi věděl, a říkám Františku, dirigent Kvasnica na tom trvá, že to tam musí být. A co? No to A, jaké A? No říkám hned na tom začátku, prosím tě, že si z toho děláš hlavu. Já jsem se Popiela něco naspíval. A nikdy žádný já jsem tam nenašel. To musíš opatrně, pozor, když to přijde to místo, tak udělej, ach, kdybys věděl, a takhle mávni rukou, jako že už to máš za sebou, obecenstvo to má taky za sebou a je klid a pořádek. A víte, já jsem tu jeho radu poslechl a nikdy nikdo ode mě to a Popielovi neslyšel. Podzimní manévry. Vídeň 1907, premiéra. Ano. Vídeňské veřejnosti se představuje mladý Maďar Emerich Kalmán. Obrovský, fantastický úspěch. Právně. Kritika chválila hudbu za to, že dobře mistrovsky spojit jaksi realitu s romantismem plným uherské bravurnosti, vídeňského sentimentu a elegance velikého světa. Výborně. No, to výborně. Psali, ano, to právě psali výborně. Ne, vy jste to řekli. Jakože já to říkám výborně, ano, no, to je, samozřejmě. Ano. Děkuji. A co, jak si vy račte s tím mít tak společného, jak, že se tak osmělují? A to mě mrzí, že si to už nepamatujete. Vždyť jsem vám to říkal, že zde zastávám v této komedii systemizované místo čeledína starého Lajoše. Já myslím, že to je Salvátor Dali. Já vám to vysvětlím. Ano? Dávno předtím, než se vídeňské obecenstvo obdivovalo ano? Marošimu, ano? Tedy přesně asi tak 25 ano? let před premiérou Podzimních manévrů, narodil se... Roku 1882, mě nezaskočíte, já jsem se učil. Dobře jste to řekl, ale já chtěl říct něco jiného. Ano? Že se narodil zámožnému kupci syn, který dostal jméno Imre.
rozumíte? No, se mi nedostal jméno Imre, no ne, Břeněk mu budou říkat. No ne. Přesadze, tak... Břeněk Kalmán. Ne, Imre Kalmán, totiž to není nic, není nic nového, to ano. Se můžete dočíst v každé biografii, ano, že? Ano, no nemůžu, ale... Proč? Já nemám čas, víte, na tyto věci. A tak, ale to, co vám řeknu dál, to je věc moje a Imreho. Ano, prosím, já se neptám. Já to nemusím vědět. Ne, já ne, bych byl ne, rád, kdybyste si to poslechli, je to zajímavé. Já to, je to vaše věc a Imreho, neříkejte mi. Pojďte sem. Já bych vám chtěl říct jenom to, že klukovi bylo asi tak 10 let. Jo, když ho poprvé rodiče vzali na divadelní představení společnosti, která každoročně v sezóně do toho městečka zajížděla. Obecenstvo i jeho rodiče se náramně bavili. Takže ani nepostřehli, že se jim kluk vytratil z lože místního honorace, ano, a namířil si to rovnou do zákulisí. Všetečka, malý, čipera, čipera, že? Ale v tom ruchu a schonu znáte zákulisí. Zákulisí, nemusím vám nic povídat. On se rozplakal. Já se nedivím. Já v zákulisí pláču furt. No ale on měl to štěstí, že jsem tam byl já. Vzal jsem ho k sobě do šatny, povídali jsme si, roztílil jsem ho. Já jsem ten den hrál právě takového chudého, ale veselého a starého, no a hodného strýčka Imre. Hodného jste hrál? Ano, hodného. Smím se zeptat, jak docílujete dobroty? Jak docílíte dobroty? Jednoduchým způsobem, kdybyste byl tak moc hodný, to je jako zrcadlo, ať se jako vidím. No, prosím. Niternými prostředky. Jak září ta dobrota, co? Klukovi se to nahravně líbilo. Ta hra už se dávno a dávno nehraje, nemusím. No a tak najednou se mě zeptal, proč mám tak dlouhé vousy? Já mu říkám, chlapče, já jsem tak chudý, že nemám ani na holiče. To je trefná odpověď, to je vypovedená historie. Tak Hok se také bavil, zrovna tak jako vy. A potom mi říkal, že by byl strašně rád, kdybych mu někdy udělal takového strýčka. Domluvili jsme se, spřátelili jsme se, nabídl jsem se, když bude potřebovat, že takového hodného, starého, chudého strýčka mu vždycky udělám. No a od té doby, kdykoliv psal nějakou operetu, nezapomněl na tento slib a napsal pro mě roli. V každé operetě takového nějakého strýčka, zkrátka a dobře, stal jsem se mu talismanem, víte? No tak vymyšleno je to dobře, víte? To je hezky vymyšlený, to je fakt. Jak si já tomu mám věřit, ano? No, nemusíte, no. Ale vy byste chtěl. No, když byste byl, počkej, tak... udělá vám to radost? Velko. Věřím, já vám tak, věřím. Já vám věřím, víc vám neřeknu, já vám věřím. Ale poslyšte, já mám takový dojem, že snad nikdo z herců se tak neproslavil po celé republice monologem, jako vy i tím svým rozjímáním pijákovým. No ale uvažte to, já opilého a já jsem abstinent. Já jsem abstinent, ale tohle to sedlo. Tohle jsem si napsal pro sebe. Začínám akli, jako včera večer jsem vyšel z vinárny, jako teď v pořádku. Tancovat by byl mohl, kdybych náhodou tancovat chtěl. A já jsem tancovat nechtěl. A jak se tak kácím od baráku na kraj chodníku a zase naspátek, tak najednou proti sobě vidím jít ženskou. Ale to byla krásná ženská. Já hezkým ženským říkám rampepurdy, ale to byla taková vyfešákovaná. Měla klobouk a na tom péro a na sobě takový kabátek, takhle na zálohu koupený, až dostane doplatky, tak to dorazí. Až na ženský tomu říkají paleto. Jednou rukou tlačila kočárek, druhou rukou vedla dítě asi do jesliček a tou třetí ukazovala na mě. Říkala, vidíš, Jarmilko, toho opilýho pána, tomu se určitě něco stane. Buď ho něco přejede, nebo si rozbije hlavu. Já jsem tak, jsem začal brečet. A já zajímavě brečím. Já když brečím, vždycky v oběma očima najednou. A to pokračuje dál, to je dlouhé, to je velmi dlouhé. Jenomže vraťme se radši k tomu divadlu. Já mám za to, že kořením divadla jsou brepty. A nebo trapasy, nebo něco nenadálého. Ovšem obecenstvo to musí pozorovat, že to není snad přichystané, nebo tak. Obecenstvo je lačné tohodle toho. Víte, brept vzniká z takové přemíry nadšení udělat něco dobře. Nebo naopak ještě více vyzdvihnout a to si člověk nekontroluje a najednou vyletí brept jedna radost.
To pamatuju, že v rozhlase se stalo, že byla přerušená hudba a hlasatel nadšeně zvolal: ve fotbalovém utkání dnešního dne vedeme Jenda Lula. No ale krásný vrev měl také bratr Jaroslava Vojty, Vojta Jurný. Vlít na jeviště a zahlaholil: narodil se mi kluk jako buk a má 5 kulí kilo ferda. Nebo Standa Zikmund, ten měl taky hezký vrev, ten hlásil: vážení sportovní přátelé, dneska uslyšíte reportáž hokejového utkání mezi Spartakem Praha a Tatranem Oprava. Opavují, Oprava. Já měl taky foltrefu. Hráli jsme Lízinku Alva. Já jsem hrál takového starostlivého tatínka, herce, Šmíráka. Samozřejmě jeho dcera neuměla nic, ale on jí bránil a prosazoval a hledal tlačenku. Vylít jsem na jeviště a zakřišel jsem: pro dceru vše, vše pro dceru. Jenomže jsem trošku změnil tu jednu lásku a teď jsem zůstal tak jako natvrdo, nevěděl jsem, řekl jsem to, neřekl jsem to. Teď vidím partnery, jak se válejí smíchy po zemi. Podíval jsem se, orchestr žve, obecenstvo je celé vyvředěné. No tak jsem šel zase k první řadě až na rampu, říkám jedné paní, takové miloučké starší, říkám: vážená paní, řekl jsem to. A ona takhle s kapesníkem říká: řekl, pane Kobra, jak hezky. Tak jsem takhle roztáhl ruce a říkám: tak jsem to řekl, nedá se nic dělat. A věříte, že obecenstvo v tu ránu začalo tak tleskat a smát se. Já měl takový dojem, jako by chtěli, abych ten brept ještě opakoval, anebo abych řekl ještě něco pikantnějšího. Tak další, prosím. Jsem tu, prosím, dobré, u doktora Kobra, známého psychiatra. Ano, má milá, ano, uklidněte se, prosím, uklidněte. Já jsem zoufala, pan doktor. Jsem doktor Kobr, slečno, zoufala. A jak tuším, vy jste u mě ještě nebyla, víte? Já jsem, tuším, u vás ještě nebyla. Ale já čítám vaše články v časopisech. Aha. Čítala jsem aj vašu jednu knihu, Milostné jiu-jitsu. Jenom... No, pán doktor, vy si nemůžete představit, v jakom jsem stave. Ano. Len vy mi můžete pomoct. Ano, pomohu. Klid. Sedněte si. Jo? Tak a lehněte si. Tak. Pán doktor, vy má chcete operovat? Ale kde? Jenom vás vyšetřím. Lehněte si, tak. Uvolněte se, jo? Ano. Uklidněte se. Uvolnila jste se? Ano. Na celé odpoludní. Šéf nepovedal ani meké F. On ví, v jaké jsem situaci, mizerák jeden. Já bych ho nejradšej... Alebo rovno... A potom... Tak se položte, pomaloučku, uklidněte se, nadýchněte se, dávejte dobrý pozor. Budu vám klást otázky, vy mi na ně budete odpovídat. Ano. A nemyslete přitom na nic jiného, než na mé otázky. Jak dlouho u něj pracujete? Od vtedy, co mi začal hrozit vyhadzovom. Jak je to dlouho? Asi 2 měsíce a 3 dny. 2 měsíce, 3 dny. Mm-hmm. A kdy... Někdy vás váš představení svedl? Ten lotor, ten darebák, ten podliak, ta sadza. Klid. Kdo povedal, že ma zvědol? Kdo říká, nesvedl vás? On někoho zvědol? Já jsem ho zvědla. A víte, kolko mi to dalo roboty? No, to... Kolik? A pardon, okamžik, promiň. Psychiatr, doktor Kovr. A to si ty, miláčku. Ano. Promiň, ale mám tady pacientku. Ano. Cože? No ano, já vím, máme hosty, no, v 9, ano. Ne, ano, ne, ano. Co? Co tě mrzí? Že máme rozbitou pohovku v hale? No to se... No teď, miláčku, no tak, pa.
No. Kde jsme to přestali? Vy jste svedla svého šéfa, že ano? Je to jistě interesantní, hezký muž v nejlepších letech. On vyzerá jako Laurel a Hardy. Jako oba? No, já si jich pletím. Takže... A jak k tomu došlo? No tak jednoducho, že jsem z nich začala pliest. No ne, já myslím, jak došlo k tomu důvěrnému vztahu mezi... Ano, tak vámi a... šéf mi hovorí. Ano. Amálka, já jsem Amálka. Ano, Amálka, choďte na plenárku. Ano. A já mu hovorím, bohužel, já mám neodkladnou robotu. Ano. A on mi hovorí, tak keď máte robotu, tak ano. Mi uvarte kávu. A vy? A já jsem mu hovorila, že mu tu kávu uvarím. Ano, s cukrem? A, nebo... Ano, aj kolik? Dva? Cukrom. Promiňte, prosím, ano. Omluvte mě. Psychiatr, doktor Kovr, co? To jsi ty zase... Prosím tebe, co chceš zase, miláčku? Co? No, jsem ti říkal, mám tady pacientku, no tak, no. Co mám koupit? Špenát? No a na co špenát, prosím tě? Co? No, nezlob se, ale proč by musel být krabí koktejl zelený? No. A nechtěla bys mi říct, kde teď večer mám schánět rohlíky? Máslo, ano. No, co? Ozdobné svíčky, ano, no. No prosím, ano. Dobře, no já přijdu. No, naschledanou. Pa, pucku, pa. No, promiňte, přerušil jsem tok vašich myšlenek a dávejte dobrý pozor, budu vám klást otázky, nemyslete na nic jiného, než na otázky, budete hezky odpovídat. Co bylo dál? Ano, tak... Všetci byli na plenárke. Na plenárce, no. Pán doktor, já jsem mala ty nejušlachtilejší cíle. Ano. Já jsem si hovorila, Amálka, potěšíš člověka. Ano. Protože především v každém musíme vidět člověka. Já mám pravdu, člověče? Ano. Špenát, co? Svíčky. Ano, samozřejmě, ano. Já vím, prostě jste se do něj zamilovala, bezútěšně, že se zamilovala. Ten stav vás traumatizuje a vy teď prostě nevíte, kudy kam a jak v takovémhle blázinci žít. Co to rozpráváte, pán doktor, mě vůbec nic nereumatizuje. Já jsem jednoducho hotová s nervami, abyste mi rozuměli. Ano. Včera byl u nás konec kvartálu ano. A on mi ten mizrávně nedal ani halier prémii. No. On ma napokon hádám nechá uhynout. Ale klid, uklidněte se. A to jen proto, že jsem viděla člověka. Uklidněte se, uvolněte se. Okamžik. Promiňte. Psychiatr doktor Kovr. Co? To jsi ty? Kláro, to jsi ty, já to věděl, že jsi to ty, ale já ti říkám, mám tady pacientku, já tady mám pacientku, co? Co mám koupit? Co ještě mám koupit? Jo, kytičky, voňavý nebo masožravý? Já mám ti koupit papouška? Jo, gilotínu do předtím. Ano, bude dělat cvak. Cvak. Lahnite si. Jsem Lora. Uvolnite se. Jsem Lora. Cvak. Na nič nemyslíte. Vůbec na nič nemyslíte, len na moje otázky. Ako dlho jste s tou osobou ženatý? Zatím jsme mluvili převážně o divadle, ale diváci vás nejvíc znají z rozhlasu, z televize, z filmu. No, promiňte, ale s tím filmem bych moc nespěchal. Moje účinkování ve filmu by se dalo spíš nazvat Vteřiny na stříbrném plátně. Samozřejmě, já jsem vytvořil několik zapomenutelných postav a výkonů v takzvaných pamětnických filmech. Třeba Muzikantská Liduška, to byl český muzikant a stovky dalších filmů. Například v Muzikantské Lidušce jsem byl oblečen do takového slaměného strašáka.
postava nebyla vidět, obličej nebyl vidět. Poznal jsem se jenom podle prstínku, který jsem náhodou si nechal na ruce, jak jsem držel tu dřevěnou tyč s věncem. Tatínek, ten mě miloval, to byla opičí láska. Tatínek říkal, nevadí, nevadí, bylo to výborné, choval se jako, jako znamenitý herec. No a to byl český muzikant, to byla koruna. Pro mého tatínka něco nezapomenutelného. Byl jsem vybrán jako tanečník, já totiž jsem uměl už tenkrát tancovat polku i valčík. A to byla ta zámecká slavnost, taneční slavnost. A tam se tančilo takhle kolem kamery. Já jsem se tam trošičku déle vrtěl, protože jsem to uměl zakroutit jak polkou, tak valčíkem. A tak jsem si říkal, a teď budu určitě vidět, budu určitě vidět, řekl jsem to doma. Táta říkal, no tak to, až to budeme mít na plakátech, tak se jde. Vzal několik děvčat z krejčovny, bylo nás celkem asi 10 nebo 12, v jedné řadě jsme takhle seděli, táta netrpělivý, asi čtvrté sedadlo ode mě a říkal, tak co, kdy to bude? A já říkám, tati, počkej, já ti dám vědět, hned jak to přijde. A najednou slyším tu hudbu a říkám, táto, teď to přijde, teď už to přijde. Říká, co jsi říkal, že to přijde? A než to řekl těm ostatním, a než se zase obrátili pohledem na to plátno, tak já už byl pryč. A táta říkal, nic si z toho nedělej, já to sice neviděl, ale bylo to určitě dobrý, já ti tak věřím. A teď už víme, v kterém okamžiku to přijde, tak zítra se jde znova. A taky šli. No, tak to byly ty dva filmy, no a potom dlouho nic. Jo, a třetí přání, tam mě režisér Kadár, ten mě žádal jako konferanciéra soutěžního pořadu, abych tam do té role vložil všechny ty maníry a všechny ty zlozvyky konferanciérů, kterých já jsem se vždycky chtěl vyvarovat před televizní kamerou nebo tak. No ale bylo to málo platné, musel jsem je tam dodat. A zas nic, dlouho nic. No a potom přišlo velké překvapení, krásný film, hezká role, Kopytem sem, kopytem tam. No ale teď to poslední, televize. Dovolte, abych vás opravil. Já mám dojem, že nikoli poslední, ale po divadle hned první. Jak jsem si nerozuměl s filmem, tak jsem si dokonale rozuměl s televizí. Například v roce 56. dostala Ostravská televize první přenosový vůz a z toho mini studia, co v Ostravě jsme měli, vyjela do ulic. A v té době právě bezkonkurenčně pražské zábavě vévodil pořad Hádej hadači s doktorem Janem Pixou v čele. No a věříte, že Honza se s Ostravou rozdělil o svou práci, přijel, zasvětil nás do toho pořadu a ono se to skutečně líbilo. Co líbilo? Lidi byli nadšení, lidi chtěli hadače jednou týdně, někdy dokonce i dvakrát týdně a nevěděli jsme, co s tím udělat. Tenkrát jsem to konferoval já s Evou Kunertovou, Mudrovou, no a byl to báječný pořad. Víte, si vzpomínám, že třeba takové soutěže jako namalovat kostlivce nebo obléknout se do hokejového výstroje, to přečilo očekávání, to bylo nad 200%. Lidi se smáli, bavili, to jenom zas to mělo jednu chybičku. To, co jsme viděli my v Ostravě a na severní Moravě, to neviděla Praha. A to, co dělala Praha, to jsme neviděli my. Nebyla retranslace. Takže my jsme vévodili severní Moravě a Praha zase tady Čechám. Bylo to až ku podivu, jak se lidé zapojili do té soutěže. Dělali jsme pořád, nevím, kolik jich bylo těch hádačů, ale jeden si pamatuji, sběrné suroviny. No a
Tenkrát Eva Kunertová, která musela po 68. roce opustit televizi, tak hlásila, že ti, kteří přivezou nebo přinesou do televizního studia 5 kilo papíru a 3 kila textilu, mají šanci vyhrát. No a to jste měla vidět. To jste měla vidět, to bylo šílené, co lidi všechno navezli. Celý ten pořad režíroval jediný, první a jediný náš režisér Ivo Paukert. No a ten říkal, já jsem Pražák, rodilý Pražák, ale takovýhle fofr není v Praze ani v pátek ve Špičce. To, co předvedli naši lidé z Přerova, telefonovali, zdržte to chvíli, už jedeme s nákladním autem plným papíru. Nebo Havířov Ostrava, Ostrava Havířov, linka ČSAD, tak tam donutili šoféra, aby změnil trasu, měl z toho dokonce nepříjemnosti, aby zajel do Zábřeha na hádače. No, druhý den po tomto hádači bylo studio plné papíru a plné textilu a lidé tam přehrabovali a hledali, co jim děti všecko odnesli do soutěže. Dokonce disertační práci nějaký kluk ukradl tátovi a dali. No, mezi papíry tento chudák scháněl. Já držel palce, ať to najde, protože jinak kluka málem by byl zabil. No a po několika letech přišel váš další velký televizní úspěch. Ano, dá se to tak nazvat. Jednou za mnou přišel režisér Havlíček a s nápadem, že bychom měli využít komedie Rudolfa Kubína Děvčátko z kolonie. Tento nápad zadal i Jaroslavu Dítlovi, že bychom na pozadí celé té havířské kolonie vytvořili nějaký pořad pro televizi. Jaroslav Dítl se toho chopil a napsal z gruntu něco nového, Dispečer A to nazval. A vlastně vytvořil nový nebo první seriál tohoto druhu. Mě svěřili hlavní roli. Byla to příležitost, která herce potká jednou za život. Bylo to skvělé. Byla to dřina, obrovská dřina, i po nocích, ale stalo to za to. A další televizní příležitosti? No tak další, to mohu říct, že to bylo zase milé překvapení. Byl to televizní Silvestr. A zase režisér Ivo Paukert přišel na to, že by měl dát dohromady 2 průvodce. Mě a Oldo Hlaváčka. No a tak jsme se sešli, takový triumvirát. Režisér Ivo Paukert, Praha, Josef Kobr, Ostrava, Oldo Hlaváček, Bratislava. Zkoušelo se to všelijak, to i dokonce někdy i u nás v bytě. No ale výsledek stál za to. Dopadlo to dobře. Takže na spolupráci s televizí vzpomínáte rád? No jistě, samozřejmě. Totiž televize dává herci možnost vidět sama sebe v roli. No a to je obrovská věc. Dává člověku takovou jistotu a nutí k úspornosti a nic nenamlouvá. Buďme televizi za to vděční. Holdečku, že se na mě nezlobíš. Já jsem si nějak podvrk kotník nebo co. A mám tě taky teplotu. No jo. I co je fest? Tak ty jsi nemocnej. Jo. A budeš moc foukat? Jestli ne, tak pošlu pro mladýho Dlabaje. No počkej, kam bys posílal, tu zkoušku přece odfoukám, ne? Jo, tak v tom případě zaplatíš 50 pokuty. Tak to teda nezaplatím, ty jsi úplná pijavice, rozumíš? Jo. A zaklamání úřední osoby 5 navíc. Prosím tě, kdo je tady jaká úřední osoba? Já? A nejenom proto, že mám kapelnickou koncesi, ale hlavně proto, že jste si mě zvolili. A to jste přece museli vědět, že na vás budu jako pes. Co to jsme teda věděli? No tak. Jenom, že jsme to nedomysleli až do těchto konců, bohužel. Tak to je vaše věc, to jste měli. Sundej čepici. Tak, pánové. Opro,
chlapské slavnosti, sluníčko když pálí, naši horní kapelu slyšet je už zdáli. O hornické slavnosti, to je velký den, každý horník vyrukuje s panenkou svou ven. Každý horník vyrukuje s panenkou svou ven. Hornická kapela, a to vede hrát. Od srdce do srdce, trochu štěstí dá. Hrajte a zpívejte pro mou rozmilou. Ať to ještě dneska pozná, že je milou mou. Každý herec má nějaké role, s nimiž se nerad loučí. Jak je to u vás? Kdybych mohl uspořádat abiturientský večírek všech svých oblíbených rolí, tak bych do čela posadil kapelníka Juřicu. Vedle něj vodníka Čochtana z Divotvorného hrnce. Na druhé straně zase by seděl švec Kneip z lumpáku Vagabundus. Pozval bych Andy Hawkse z Lodí komediantů, Jašku ze Svatby v Malinovce, Alfreda Doolittla z My Fair Lady. No, zkrátka dobře, byla by to obrovská tlačenice roli. Já snad měl všechny role rád. Poslyšte, vy jste vlastně šťastný člověk. No to jsem, to samozřejmě, že jsem. Víte, je to neobyčejná věc, když člověk může zasvětit vlastně celý svůj život povolání, které má ze srdce rád. Je to člověka šťastný. Jsem životu vděčný za to, že jsem mohl plout po jeho vlnách s tou lodí, s tou veselou lodí, lodí komediantů. Vážení přátelé, jsme v podniku na zpracování masa, závod 07. Soudruhu vedoucí, máme pro vás jednu jedinou otázku, všetečnou, ale šitou na tělo, jak se říká. Jak vaši pracující plní plán v cikánce? Cigánská pečenka, alebo ako my ľudovo hovoríme cigánka, bola dlho, ako my hovoríme úzký profil. A jak se to mohlo stát? To sa stalo tak, že nám sem vozili málo braučového materiálu, alebo ako my hovoríme sviň. Teď už ho vozí dost. Teraz už ho vozia, ako my hovoríme dost. Takže cigánky už je taky dost. Takže cigánky je teraz už dost málo. Teda dost. Dost. A jak se mohlo stát, že jsem dnes dopoledne byl v obchodě a cikánku jsem nedostal? To se stalo tak, že cigánky je dost. Ale ako my hovoríme, iba někde. Inde si k cigánke, ako my hovoríme, ani nečuchnete. Teď tedy našim pracujícím v masném průmyslu za odměnu zahrajeme jejich a Vackovu cikánku. Černé oči tvé.
zrudne tvůj vlas. A houslíte skliví, ozve se hlas. Vzpomeň si, cikánko, že měl jsem tě rád. Tu lásku ti nikdo víc nemůže dát. Hovořili jsme o Josefu Kobrovi, herci. Máte ještě nějaké jiné radosti, kromě divadla? No samozřejmě, že mám ty nejkrásnější. Mám totiž dva vnuky. Michálka a malého mrňavého Tomáška. A já si pořád slibuji, až jednou zase budu držet v noci stráž, tak nachystám křídy, barvičky a schválně jako usnu a budu pozorovat, jestli to mrně vezme ty křídy a něco pěkného namaluje, nějaký krásný obraz. Až někdy přijdu domů unavený, naštvaný, rozlobený, tak si sednu a budu se na ten obrázek dívat. A to je takové jako balzám, jako pohlazení. A svět je barevný a krásný, když po něm běhají zdravé, veselé, skotačivé a štěbetavé děti. Děkuji vám. No a vážení, pro vás, kteří jste pozorně sledovali náš rozhovor, jistě bude snadný i dnešní soutěžní úkol. Jak se jmenovala postava, jejíž A dělalo panu Kobrovi takové potíže? Napište nám a nashledanou.